ISO je zesilovač citlivosti snímače. ISO nám pomůže získat více světla ve fotografii, bez toho, aniž byste museli prodlužovat čas závěrky nebo snižovat clonu. Ovšem je tady jedno velké ale. Čím vyšší je ISO, tím méně kvalitní je fotografie. Takže v ideálním případě snažte se fotit tak, aby ISO bylo co nejnižší. Platí zde také jedno pravidlo. Čím je dražší fotoaparát, tím je možné používat vyšší ISO bez toho, aniž by se nějak negativně promítlo do snímků. Takže fotoaparáty kolem 10 000, zrcadlovky kolem 10 000 budou mít zrnité snímky už třeba od ISO 400. Profesionální zrcadlovky unesou i třeba ISO 800 a pořád je to bez ztráty nějaké výrazné kvality. Ty technologie jdou rychle dopředu, takže novější fotoaparáty mají to ISO opravdu extrémní, můžete nastavit extrémní hodnotu a viděl jsem, že třeba na ISO 8000 stále je ta fotografie bez zrna. Takže to, jak nám bude ISO šumět, ovlivňuje typ fotoaparátu.